kapitola 6, strana jedna, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupec. Tak tohle jsme ještě nedělali. To se raději na toho Matýska podívám. Tak, jak pak to budeme dělat? Matýsek nám to ještě jednou čte. Vymaluj sloupec. Čáry máry fuk. Čtyři pastelky si vzal. Na co je potřebuje? Jednička, aha, vymaluje sloupec, kde je jedna krychlička. Jedna kostka, jedna krychle. Zeleně tam, kde jsou dvě, žlutě tam, kde jsou jeden, dva, tři, a celý ten sloupec vymaluje. Ještě se podíváme až do konce čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Ano, děláš to správně. Teď si bereš žlutou pastelku. 1, dva, tři, čtyři, pět. Je v tom sloupci pět krychliček. A ještě červenou. Aha. Ano, ano, ano. Rozumím tomu. Tak to už. Po... Teď už tomu rozumím. Tak jdeme na to. Tak. Vezmeme si modrou pastelku a vymalujeme sloupec, kde je jedna krychlička, jedna krychla, jedna kostička. Jak chcete, tomu říkejte. Tak, to je tady. Jedna, dvě dvě zeleně. Žlutě 3. Ve si žlutou. Jeden, dva, tři. Tak to je tento sloupec. Znova zelená a čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Ano, to mi to jde rychle. Pět žlutě. A já jsem si vzal jinou, takže musím přebarvit. Splet jsem se v barvě. Takže ještě to jsem opravil. A šest červeně. Jeden, 2, tři, čtyři, pět, šest. Šest krychliček. Bezvadný. To mě baví, jdu na další. Ale já vám nebudu kazit radost to, že to dokážete sami. Vy to zvládnete, tak se puste do toho druhého sami.